Takže, vážený pane předsedající, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, já bych možná začal trochu s pochybněním tvrzení, které tady zaznělo, že poplatky mají regulační funkci. Ony se tak nazývají, ony byly s tímto zaváděny, ale bohužel data, nebo bohužel možná pro zastánce poplatků, data, která máme nazbíráno za několik let po zavedení těchto poplatků, to popírají. V podstatě jediný poplatek, kde se ukázalo, že má trvalé regulační funkci, tak je poplatek za pohotovost. Tam skutečně po jeho zavedení došlo poměrně prudkému poklesu využívání pohotovostí a ten pokles se udržel i mnoho let poté, kdy byl tento poplatek zaveden. U těch zbývajících mám teď na mysli poplatek za den hospitalizace a poplatek za využívání ambulantní péče. Došlo po zavedení těchto poplatků ke skokovému poklesu využívání péče, to je pravda. Nicméně zhruba 2 roky poté se ty křivky spotřeby zdravotní péče, jak u té lůžkové péče, tak u té ambulantní, začaly dostávat v podstatě na tu úroveň, kde byly předtím. A ono je to podle mého názoru i logické, protože pokud vezmeme pohled pacienta a vezmeme sílu vztah lékař-pacient, tak je podle mě neoddiskutovatelné, že ta informační převaha lékaře je taková, že ten pacient skoro vždycky nakonec udělá to, co mu doporučí ten lékař. A myslím, že je to správné, prostě pacient lékaři věří a dá na jeho doporučení. Neumím si moc představit, když lékař pošle pacienta v rámci ambulantní péče na další vyšetření k dalšímu specialistovi, že pacient řekne ne, já bych tam platil 30 korun, já to využívat nebudu. Podle mě mnohem více záleží na tom, jak jsou nastaveny úhrady, nakolik jsou lékaři, a to, jak praktici, tak specialisté motivováni k tomu, aby zvyšovali objem péče, aby zvyšovali počet ošetřených pacientů a podle toho se to odvíjí. Co se týče nemocnic, tak je to úplně totéž. Myslím si, že zrovna v té nemocniční péči dneska máme nastaven systém DRG, který rozhodně nemotivuje poskytovatele ale k tomu, aby drželi pacienty na lůžkách zbytečně dlouze. Takže abych odpověděl jasně a stručně na vaši otázku, nemyslím si, že zrušení poplatků za den hospitalizace ani zrušení poplatků u ambulantních specialistů a praktiků povede ke zvýšenému nadužívání zdravotní péče. Prostě ten, kdo o tom rozhoduje, nakonec je ten poskytovatel. Děkuji vám, pane ministře.